Krásný den, milí diváci, s velkou radostí a ctí vítám ve studiu dvě velké bojovnice za ochranu zvířat, obzvláště za pejsky. Takže já bych ráda představila Danuše Herpe-Jungmannová. Danuše, ty už jsi u nás byla dvakrát a s radostí jsem tě přivítala, nebo tě vítám po třetí. Hezký dobrý den. Dámy, už se moc těším na povídání s váma. A ještě představím kolegyni, vy jste takové spolupracovnice, dvě velké bojovnice za práva a ochranu zvířat. Jana Trumlová, buď u nás vítána. Děkuji, dobrý den. Já bych dodala, že paní kolegyně je z organizace Liga na ochranu zvířat a je to moje velice dobrá a spolehlivá spolupracovnice. Takže Liga pro ochranu zvířat a ty jsi členkou? Já jsem členkou organizace SOS for Pets z PNP, což znamená zachraňujeme pejsky z nevhodných podmínek. Ty zachraňuješ pejsky z nevhodných podmínek, je to moc hezky řečeno a realita je mnohem drsnější. Už je to mnoho let. Velice, velice těžké a občas z toho mám i deprese. To věřím, když vidíš tu tvrdou realitu. Ty se zabýváš hlavně množírnama, že jo? Já se zabývám množírnama, zabývám se ilegálními transporty štěňátek z východní Evropy do západní Evropy, říká se jim Billigvelpen, a to jsou vlastně, provozují u nás obchodníci, kteří je vozí vlastně třeba do Belgie, nebo vlastně v podstatě do celé západní Evropy. Billigvelpen znamená levná štěňátka? Levná štěňátka, ano. Protože v Německu třeba štěně, které je z chovu a s papírama, stojí 1500 euro a víc. A tyhle štěňátka se většinou prodávají za 500, 600, 700 euro, protože u nás se vykoupí třeba za 100 euro z té množírny od těch matek z těch velkochovů v podstatě. Já tomu říkáme německy Käfig. Jak se tomu řekne český Käfig? Bedna nebo ještě lépe za mřížema. Za mřížema, ano. V klecích. Takže první otázka, jsou vůbec množírny povolené zákonem? No, množírna jako taková není zákonem zakázaná. A když jsem se o to zajímala, proč to není zakázáno, tak jsem z vyšších míst dostala odpověď, že by tím byly porušena lidská práva, kdyby se množírny zakázaly. A co zvířecí práva? U nás v České republice. Bohužel, zvířata skoro žádná práva nemají. A ta zvířata, nebo ti lidé, kteří by měli ty zvířátka chránit a být jejich ombudsmanem, stojí ve většině času na opačné straně a v podstatě to týrání a množení ještě podporují. Já mám takový pocit, že je to možná rok nazpátek, kdy vlastně byl uveden nový zákon, kdy zvíře přestává být věcí a dokonce stává se živým tvorem a má své právo nebo svá práva. To je tak rok starý zákon? To už je delší, to už je řada několik let. Aha. Ale přeci jenom, jestli do toho vstoupit můžu, tak myslím si, že se jako zase hodně dělá. Ve smyslu určitě to, co říká Danuše, jako s tím souhlasím. Ale když to vemu jako z hlediska systému v České republice, tak konkrétně teďka od 1.6. roku 2020 došlo vlastně k světovému úspěchu. A to znamená, že vlastně došlo ke zvýšení trestů, navýšení trestů za vlastně kriminální činnost, za týrání zvířat jako takových. To znamená, že soudci dostali v tomto směru daleko větší pravomoce a mohou, samozřejmě víme, záleží na nich, toho využít nebo nevyužít. Potom se zavedl nový trestní pojem domácí množírna. To znamená, že v naší zemi je nejvyšší orgán, který se zabývá ochranou zvířat, a to je Státní veterinární správa,
Jenom pro přiblížení divákům, jak funguje ochrana zvířat po stránce legislativní v naší zemi. Tam mají ústředního ředitele, konkrétně pana doktora Semeráda. A ten zase má pod sebou po celé České republice v rámci krajů svý veterináře. Takže každý kraj, v každém kraji funguje krajská veterinární správa. Ti mají své ředitele a nad nima je ústřední ředitel. Myslím si, že státní veterinární správa se podniká pozitivní kroky v tomto směru. Bavíme se samozřejmě o státní správě a ty kroky nejsou tak, jak bychom si je představovali, ale musím říct, že tam je činěno řada, ano, určitě posun. Ano. Takže znova opakuju, od 1.6. roku 2020 je to považováno opravdu za obrovský úspěch. V naší zemi v podstatě máme silné zákony na ochranu zvířat. Hodně se na tom podílel i pan doktor Plicka, který po své práci funguje, myslím, že se to jmenuje Hlas zvířat, ta jeho organizace. Tam funguje ve svém volném čase. A tomu patří obrovské díky, stálo zatím velké úsilí, času, energie, co tomu se svým týmem věnoval a se svými ostatními kolegy a kolegyněma. Bych doplnila, že to dělala vlastně ve spolupráci s panem poslancem Pospíšilem. Ano. A společnýma silama vlastně ten zákon připravili. Výborně. Ano. Ale tam jde hlavně o to, že takhle silné zákony máme v České republice. Mohli bychom být na to vlastně pyšní, protože víme, co nám kolegové denně posílají ze Slovenska například, o Rumunsku ani nemluvě. Ano, Rumunsko a Bosna šílený. Tam vlastně jsme všichni, kdo pro to něco jako se snažilo léta nebo děláme, tak tam je hrozně důležitý, že my jsme teďka všichni zvědaví, jak to bude fungovat v praxi. Mm-hmm. Jaká bude aplikace těch silných zákonů v rámci té legislativy, která tady je, jaká bude v praxi. A tam objevujeme a víme, tam jsou ty velké slabiny a to je to, o čem Danuše mluví. Ano. Mluví už o těch krajských veterinárních zprávách. A jenom abych pro diváky dořekla, jak to funguje ten systém, to už jsem řekla nejdříve, to je státní veterinární správa. Pod ním jsou teda krajský veterináři v každém kraji. A zákon, a to je hodně důležitý, o čem se tady budeme bavit, je nastaven ale tak, že krajská veterina podává pouze návrh na odběr zvířete, a pak to přesouvá na obec s rozšířenou působností, konkrétně na životní prostředí, o tom bychom pak konkrétně chtěli také mluvit. A tam vlastně sedí leckdy úředník, který, no ne leckdy, pokud to zrovna není člověk pejskář, nebo nemá rád kočičky, nebo plazy, to je jedno, prostě nemá i to cítění jako takový, nebo sociální cítění, tak kolikrát řekne, že já prostě neodeberu. A má na to v rámci zákona prostě právo. A tady vidíme největší kámen úrazu, protože máme silné zákony, podpora státní veterinární správy a selhává to na úřednicích životního prostředí, kdy vlastně oni mají poslední slovo, jestli to týrané zvíře zůstane v těch podmínkách a nebo bude odebráno. Dámy, já se teda zeptám, jak to vypadá v praxi. No. Někdo vám zavolá, najde vaši stránku, zavolá vám, tady u sousedů už třeba roky týrají psa nebo koně. A nebo vám někdo zavolá, tady u sousedů se děje to, že tam mají množírny. Zjistili jsme to, protože se tam dějou prostě, ty psi tam skučí a je jich tam hodně. A tak dále. Takže někdo se vám ozve a řekne, už se na to nemůžeme dívat, prosím vás, dělejte s tím něco. Co se děje potom? Já bych uvedla přímo konkrétní příklad. Výborně, jsem s ním.
Už několik let se bojuje ve východních Čechách, na Jičínsku, v obci Zběř, teď vlastně už i Chýce, s lidmi, kteří tam týrají zvířata. Čili mají velkochov? Mají množírny, nebo? To jsou prostě nezodpovědní lidé. Já jim říkám, že jsou jaksi těžce přizpůsobiví, kteří mají talenta zvířátka. A já jsem prostě viděla fotografie, kdy třeba byl pejsek strašně dlouho zavřený ve sprchovém koutu. Byly tam fekálie, pes totálně psychicky zlomenej. A přestože teda krajská veterinární správa dala doporučení k odběru, proběhlo to i v médiích, byly u toho Blesk, Tlapky, byla z toho reportáž, tak prostě vedoucí odboru životního prostředí v Jičíně prohlásila, že jí nikdo nebude dávat žádný příkazy o tom, co teda má a nemá dělat. No a ty pejskové v podstatě tam jsou do dneška, teď je vlastně ta kauza Chýjice a my se prostě snažíme nějakým způsobem tu pracovnici přimět k tomu, aby prostě ta zvířátka odebrala. Je prostě vidět, že to je člověk, který absolutně nemá empatie ke zvířatům, já nechápu, proč tuhle tu práci dělá. A navíc nemá veterinární vzdělání, což teda nemusí mít, ale proto by je tady od toho veterinární správa, aby se ta pracovnice řídila rozhodnutím odborníku. A když teda odborník rozhodne, že ta zvířata má odebrat, tak by teda k tomu mělo nějakým způsobem dojít. A ona má právo na toto blokovat, to rozhodnutí? No, právo může, nemůže, proto jsme na ní podali trestní oznámení. No a teď se to prostě vyřizuje, že jo, běží to dál a dál a běží šetření, takže já se zvědavá, jak tohle to dopadne a doufám, že teda lidé, kteří o tomhle tom rozhodují, mají to srdce na správném místě a prostě těm zvířatům pomohou. Ale to máme takhle, to není jenom jediný případ, to je jich víc, i když zase třeba na druhou stranu máme dobré zkušenosti s jinýma pracovníkama odboru životního prostředí, kteří se prostě snaží, hledají prostě nějakou cestu. My jsme v podstatě i nabízeli odboru životního prostředí, že bychom prostě těm zvířatům pomohli. A jsou i jiný organizace, že by se to mezi sebou ti pejskové rozdělili do různých organizací tak, aby jim bylo pomoženo. Bohužel, jak jsem zjistila, takže i pan starosta města Jičína v podstatě tuto pracovnici tak jako bere pod svůj ochranný plášť a nebere vůbec ohledy na to, že ta pracovnice je placena z daní daňových poplatníků a že by v podstatě měla vykonávat svoji úřednickou práci tak, jak se po ní vyžaduje. Ale to máte pořád, kam se podíváte, všude prostě ty úředníci mají s odpuštěním líné zadečky, radši budou sedět, nebudou nic dělat a budou si neustále vymýšlet něco, proč něco nejde. My taky máme spoustu různých problémů, ale vždycky hledáme tu cestu, jak něco jde, ano. Než jako jak něco nejde. A to mě vždycky přivádí k šílenství. Dámy, a když třeba objevíte velkou množírnu, kde je týráno hodně pejsků, co se potom děje? Voláte třeba policii na to? Většinou já to dělám tak, že píšu trestní oznámení, podám podnět na krajskou veterinární správu příslušnou a podávám to i na příslušný úřad s rozšířenou působností na odbor životního prostředí. A teď je to vlastně ten kolotoč, kdyby ta policie s krajskou veterinární správou měla zjistit, jak to tam vlastně je. Už se mi teda taky stalo, že jsem podávala trestní oznámení na jednu množitelku tady nedaleko od Prahy, která tam má zhruba asi 65 čivav v hrozném prostředí a podala jsem stížnost nebo podnět k prošetření na krajskou veterinární správu příslušnou. A ti ji teda vyrozuměli, že přijdou na kontrolu, přestože jsem psala, aby kontrola proběhla bez předběžného upozornění. A ona si zavolala pana veterináře
také ho znám, se svou kolegyní a ty přijeli a všechny ty psy naočkovali a připravili. Takže když tam ta veterinární správa přijela, tak bylo v podstatě jako všechno v pořádku a já už jsem dostala jenom dva takovýhle, nebo tři takovýhle papíry a čtyři, kde byl jednotlivý pes, jaký číslo čipu má a kdy byl očkovaný. A v podstatě to bylo asi dva nebo tři dny předtím, než tam ta veterinární správa přijela. Takhle to prostě funguje a nemůžeme tyhle ty šmejdy, kteří vlastně pořádně ani neplatí daně a žijou žijou z týraných pejsků, z té bolesti těch psů, tak se prostě v podstatě a nemají povinnost to danit, když už se teda budeme bavit po ty ekonomické stránce. Já jsem podávala i na finanční úřad, ale nejenom na tuhletu množitelku, ale vždycky to dělám v podstatě v rámci, když máme teda nějakou takovouhle množírnu. Hele, já už jsem napsala opravdu stovky a stovky trestních oznámení, stovky a stovky podnětů a vždycky to prostě dopadne tak, že se v podstatě nic moc neděje, až na pár nějakých výjimek, kdy s náma třeba spolupracovala velice příjemným způsobem, kdy mi i telefonovala paní inspektorka z Přeštic a říkala mi, sdělovala mi, že to prostě má pána, který tam má, to není množírna, ale prostě se mu tam namnožili pejskové, že pán asi není zcela psychicky v pořádku a že jestli bychom pomohli. Takže tenkrát jsme odebírali snad asi 16 nebo 20 prostě pejsků. Kousali, bránili se, prostě naprosto nesocializovaný. No prostě děs a běs a hrůza. Ale dneska všichni prostě už mají domov. Naše děvčata z dočasných péčí ty pejsky dala dohromady, my jsme je kastrovali, očkovali, čipovali, všechno jsme udělali, jsou očkovaný nejen na vzteklinu, ale i na infekce, stojí to strašný peníze. A ty pejsky už dneska mají domov. Já za těch 9 let, co tuhle tu práci v uvozovkách dělám. Ty poslání. To je poslání. Jsem dala novej domov asi 550 pejskům. Z toho část teda do zahraničí, Německo, Rakousko, Švýcarsko, jeden pejsek šel do Holandska, ten zbytek teda u nás v Čechách. Samozřejmě takhle, protože to s tím zahraničím komunikuju, protože mluvím plně německy a mám tam spoustu přátel a máme tam dneska už i jaksi sesterskou organizaci SOS for Pets Bayern. A takže vlastně ta práce, vyloženě ta práce s těma pejskama je na těch děvčatech. Ty dělají tu práci, dá se říct v tom terénu, že se o ně starají. Já vlastně dělám takovou tu práci jako manažerskou, ale hlavně se zabývám věcma kolem práva, trestního oznámení a tak dále, ilegální transporty a vlastně takovým nějakým způsobem prostě fungujeme. Já si představím, že jenom očkování pejska, teď ty psi jsou, nebo ty zvířátka jsou v hrozném stavu. Ano. To všechno musíte zaplatit, jo? Ano. Všechny ty veterinární ošetření, to musíte zaplatit. Kdo vám na to přispívá, kdo vám pomáhá s tím? No stát nám nedá ani korunu. Všechno takže je dobří to lidé, nebo všechno, ano, firmy? Ano, dobří lidé. Vždycky dobří lidé, kteří mají vlastně to srdíčko pro ty zvířátka, vědí, jak to vypadá, tak ty jsou ochotni nám prostě poslat. Posílají nám taky naši kolegové z Německa, že nám prostě přispějou, nebo lidé, kteří od nás už adoptovali a vědí, jak to prostě vypadá, kolik to stojí. V podstatě jeden takovej pejsek, pokud je to kluk, a projde tímhle s tím kolečkem a opravdu, dejme tomu, do 6 týdnů jde do nového domova, vás přijde tak na 6 000. A teď si představte, že prostě ten pejsek je nemocný, že má prostě svrab, záněty uši, že má záněty v uších. My jsme dokonce měli buldočka z množírny, který měl takový ty květáky narostlý v uších
A prostě ten pes hrozně trpěl, protože to praskalo, že jo, a měl tlak. My jsme museli nechávat dělat magnetickou rezonanci, což nás přišlo na jedno ucho 7,5 tisíce, jenom ta jedna magnetická rezonance. A operace jednoho ucha 12 tisíc, krát dvě, a teď máte kastrování, očkování, krmení, všechny tyhle ty věci. A ty holky dočaskářky z toho nemají ani korunu. Ještě do toho vlastně dávají svoje peníze, ale já, protože vím, že kolik to stojí, tak prostě nemůžu ty holky nechat v tom plavat. Takže my jim platíme krmení a faktury za tu veterinu. Buď je to domluvený tak, že teda máme už smluvního veterináře a on mi pošle přímo fakturu, takže ty holky nedostávají peníze do ruky a já to posílám přímo veterináři. A objednám krmení a přijede krmení PPL-kem, třeba jim ho přivezou, že jo, protože máme dodavatele, takže takhle to prostě funguje. Mě by zajímalo, když se vám podaří vysvobodit fenky z množíren, které jsou úplně na kost vyčerpané, protože vlastně kolikrát do roka tam rodí? Dvakrát, třikrát? No, pokud dostává hormony, tak i třikrát. Třikrát. A většinou takovýhle fenky z těch množíren, které tam jsou vlastně v tomhle tom intenzivním. Ano, několik let třeba. No, většinou po třech letech jsou ty fenky vyřízený. A mě by zajímalo, jestli vůbec můžete dát dohromady, protože oni vlastně mají z kostí vytahaný veškerý vápník, veškerý živiny, z čeho ten pejsek žije, tak dají těm štěňatům, že jo? Ano. Tak jestli se dají vůbec zachránit? No, většinou jako nemají zuby. Mají. Já jsem viděla třeba fenku, která měla udělaný několik císařských řezů, ale neodborně. Pravděpodobně ne veterinář, ale ten chovatel to udělal sám. Bůh ví, jestli měl anestezii, jestli je neřezal ten nožák, jestli to nedělal teda při vědomí. Fakticky hrozný. A ty psi se bojí, jsou nedůvěřiví, sáhnete na ně, koušou, jsou v hrozném stavu, mají třeba, já nevím, křivici, že jo? No prostě ta páteř. My jsme měli takovýhle třeba nedávno dvě fenečky a hele, v podstatě ještě pořád je tam máme a předtím byly taky dvě takovýhle bílí. Ty měly i alergii, protože jak stály vlastně ve svých exkrementech, jo, tak se jim prostě udělala alergie. My jsme nejdřív, že to je alergie na potravu, na granule, takže jsme měnili různě, ale pak se udělali nějaký testy a zjistilo se, že to je prostě z tohohle toho a ty byly u nás 8 měsíců, než jsme jim mohli najít domov, protože já mám taky prokousnutou ruku tadyhle, taky jsem prostě takhle po jedný čivavě, která už vlastně byla u mě v dočástce, A já jsem zapomněla zavřít dvířka, protože jsem si ji dala do takové velké klece, dala jsem jí tam pelíšek, protože na to byla zvyklá a měla pocit, že teda je ve svém domově, tak než vlastně dojde k tomu, že si dovolí prostě jít ven, tak jsem tam po ní prostě šáhla a ona mě prokousla i takhle ruku. Jak byla z toho všeho vyděšená. Oni v podstatě třeba několik let nechodí, že jo? Tam jenom leží a rodí. Ano, ano. Ale nejhorší na tom je, a já mám dojem, že jsem tady někde nechávala i fotografie, kdy jsou vlastně klece nad sebou a třeba čtyři štosy. No a teď vlastně ty exkrementy propadají dolů. A úplně až dole je fenka, která tam v těch exkrementech rodí a v tom vychovává ty štěňata. Prostě ty pejskové je koupeme třeba, já nevím, 6x, 7x, než prostě ten nejhorší pach z těch zvířat zmizí. Kolikrát je musíme třeba vzít mašinkou a ostříhat, aby jsme dostali ten z té srsti prostě ten šílený zápach. A teď mi řekněte, co se děje s těma lidma, kteří vlastně to všechno způsobili. Jdu aspoň k soudu, je na ně podáno nějaké trestní oznámení, zatýrání zvířat. Co se s nima děje? No dostali, jako jo, prostě napráskáte, napíšete trestní oznámení a ve finále přijde, že to bylo založené, protože k žádnému týrání nedošlo. Já to většinou dělám teda na zanedbání péče. Máte důkazy, že jo?
Určitě se to místo fotí, když to tam někdo objeví. Málo kdy se do té množírny dostaneme. To se mi stalo jenom několikrát, když jsme se nějakým trikem do množírny dostali. Většinou já vím, ty se na to úžasná. Nejhorší na tom je, že právě v telech těch jaksi kauzách, kdy třeba právě ten odbor životního prostředí má zahájit správní řízení a něco vlastně v tom směru udělat. No, i když ho zahájí, vstoupím do toho, tak oni ho zahájí, to víme v případě Jičín, to oni zahájí správní řízení, ale nic se, to je, o čem mluvíme, neděje, oni ho zahájí. Oni mají vlastně tyhle ty lidi, jak KVSK, tak i odbor životního prostředí, mají býti tím ombudsmanem, který má ta zvířata chránit a má být na jejich straně. Ale bohužel je to prostě obráceně, my jim přiděláváme práci, jsme prostě jenom hlupandy, který k tomu nemají patřičné vzdělání. Už jsem prostě slyšela od různých jaksi inspektorů něco v tom smyslu jako pohrdavě, že jsme blbky a že tomu vůbec nerozumíme a kde si co si. A takhle to prostě u nás v té České republice vypadá. Čili ten člověk, který týrá zvířata, není ani potrestán? Ani klasickým málo pozemským kdy zákonem? Stalo se mi jednou, že vyloženě tyran, a ten byl tenkrát, a to bylo i v médiích, že v Děčíně rozkopal tlamičku a přelomil pánev pejskovi, který tam potom zachránil ho vlastně městský policista, městský strážník, tak tam vím, protože jsme tam dělali i demonstraci před tím soudním, před tou soudní budovou a ve finále jsem se dověděla, že opravdu paní soudkyně se nebála a byla, to je snad jediný případ v České republice, kdy toho tyrana opálkovala a poslala ho natvrdo do kriminálu. To je snad jediný případ. Jinak to vždycky končí nějakou pokutou a končí to nějakou, jak se tomu říká, dostane podmínkou a tím to v podstatě nějak skončí. Ty se nám prostě smějou se nám do ksichtu. Ale já myslím, že ještě spousta lidí má srdíčko a je na vaší straně, ale bohužel to nejsou mezi úředníky, bohužel co? Bohužel nejsou mezi úředníky a když už něčemu takovému dojde, tak pak se dovíme, že proti těm lidem, kteří nám dali nějaké informace, fotografie a tak dále, tak je prostě honějí po přestupkových komisích, že prostě udělali něco nezákonného. A no prostě takhle to u nás vypadá. Já jsem z toho opravdu špatná. A když to srovnáme se sousedy, třeba s Německem, jak to tam probíhá? No já jsem se zúčastnila odběru právě od jednoho množáka. Tam bylo 130, to bylo v Bavorsku, 130 retrieverů a labradorů. Nejdřív byl obrovský velkochov tím pádem. No hrozný, to na velkém pozemku. A měl to někde v nějaký stodole. No a nejdřív teda ta, jako když jsme to nahlásili, že to jsme dělali vlastně ve spolupráci s německou organizací Fürfoten, tak jsme k tomu vlastně zavolali i televizi a od nás tam byly děvčata z Blesk Tlapky, takže jsem děvčata vzala sebou. No a nejdřív to prostě vypadalo tak jako, že nedůvěra. No a nám se povedlo, já jsem vlastně byla jako tlumočník a dostali jsme se vlastně k tomu množákovi s tím, že on chtěl ty psy nějaký prodat. Takže jsme si pro ně jako z Čech přijeli a dostali jsme asi 25 psů a vylákali jsme z něj teda i jako pasy, že musíme mít, než přijede jako naše paní kolegyně, která to zaplatí. A protože on byl pod docela tlakem, tak nám ty pasy vydal. No a my jsme zajeli jenom za roh a tam už na nás čekala policie, domluvená, že jo, i prostě další lidé, tak jsme to předali, pejsky jsme odvezli do jednoho zařízení, kde teda už čekala skupina veterinářů a pejsky prohlídli a během asi hodiny a půl najednou prostě alarm. Policie v takových těch bílejch
oblecích a přímo k němu. Hned to tam všechno obšancovala, on už se nesměl ani hnout. No a ten teda jako do špatně, tam teda se to řešilo. A všechny pejsky teda průběžně se odvezly, různé útulky si převzaly vždycky část, bylo to po celém Bavorsku. Tak to se u nás o tom může jenom zdát, že? No, že by policie takhle se zasadila? To jsem ještě nezažila, aby se policie takhle zasadila. Přestože řekneme, že tam prostě dochází k tomu, nebo máme podezření, že by tam mohlo dojít k úhynu, že ten pes je v nebezpečí života. A tak na nás ještě koukají, jako co by... A to se nám ale už taky stalo, že když třeba byl někde nějaký pejsek odchycený, tak ho policie, ale myslím, že to byla tenkrát městská, odvezla za hranice katastru a pejska znovu vypustili. Jo, tak to dělají i někteří starostové obcí. To se dělá delegraci? No, to tak je běžná praxe. Běžná praxe. Že pejska na to nemají peníze. Já už jsem podávala i trestní oznámení na starostu. No prostě nic se neděje, všechno prostě je, nemáme. To je jako... Ano. Vypustí se, auta ho vyhodí? Vyhodí, ano, ano. To nemyslíte vážně? Ano, bohužel. To je to, co by se mělo zlepšit od toho 1. června. Ta státní veterinární správa jako podnikla řadu kroků, psi se musí čipovat. Hodně se zmiňuješ o těch množírnách, tak to udělali to, že vlastně ještě loni to bylo, jestli se úplně nepletu, že musel se hlásit ten, kdo má 5 a více fen, i když kastrovaných. Veterina, státní veterinární správa šla i dál o krok a udělala to, teďka platí 3 feny, že se musí nahlašovat. I kastrovaný. A je to vlastně namířený proti těmhle množírnám. Ale samozřejmě takový chovatel, který má 3 a více fen, byť kastrovaných, tak tam se člověk už musí chovat, ten chovatel jako útulek, splňovat podmínky, musí se nahlásit na příslušnou veterinární správu, ale zase kdo se tam nahlásí? Slušný člověk, slušný chovatel. Takže to, o čem tady hodně diskutujete, o těch množírnách, tak ten se tam samozřejmě nenahlásí. Jo. A je to to, o čem vlastně mluvím a mluvíme všichni ty organizace, které v České republice jsou. A já bych chtěla říct, že jsem bývaly doby, kdy člověk jako jednotlivec, co může jednotlivec nebo sám voják v poli, protože my jsme v tom poli už poměrně dlouho. Přibývají samozřejmě ale i mladší generace, mladoučky lidi. A musím říct, že je to velké téma, kterému se fakt věnujou a je úplně úžasný, když vidíte, když přijede prostě mladý kluk s holčinou a jsou ochotní si odebrat prostě do dočasné péče pejska, které je pokrytej exkrementy. Nevíte pomalu, kde má hlavu, kde má ocas. A prostě takovejhle klučina, prostě, což mluvím teď o čerstvým případu, proto to mám tak hodně v hlavě, a vezmou si ho a jedou přes půl republiky a pak vám posílají dotyčný organizaci fotky, jak ho doma ve svý vaně vykoupali, jak prostě se s ním dělíte, jedno o gauč, o postel, to je jedno o pelíšek, nebo má pelíšek, nemusí do postele, to není naše nutně podmínka, ale prostě je s ním slušně zacházeno. Takže myslím si, že ta mladá generace opravdu má zájem, že už jsme trošku někde jinde, že už to není úplně to, co bývalo dřív, a já jsem za to hrozně šťastná. A myslím si, že i ta legislativa šla hodně dopředu, ale pořád je to prostě ten věčnej boj. Ne, znova se opakuju, je to, není tady ta aplikace v praxi. Prostě, jak mluví Danuše, prostě není tady ta součinnost policie, krajské veterinární správy, příslušný a odboru životního prostředí nebo obce s rozšířenou působností. A i když jste mluvili třeba, Danuška, jak to teď probíhalo v Německu v tomto případě, tak třeba když se takhle mělo přijet k jednomu případu a už tam dojížděla krajská veterinární správa, organizace příslušná, nezisková,
a policie, všichni byli vlastně osloveni a všichni tam v podstatě měli, je to vždycky o těch lidech, měli přijet současně. Ty auta měli přijet, ty lidi v nich současně. To je tam, jak jsi říkala, že už byli připravený a tak dále. V Německu, tam Německo. V tom Německu, ano. Kdežto tady vlastně přijela jako první na místo policie, tak prostě tam ty krajská veterinární správa, nezisková organizace přijela později, tak taky jako nepřijedeme všichni na minuty, tak se měli navzájem na sebe počkat, že ta policie na něho už šla zvonit. On už Množák věděl, že už tam je policie. Mezitím v podstatě ty psy zavřel, odsunul někam tamhle. Ono dneska, když nemáte soudní příkaz, tak se nesmí vstoupit do obydlí. To je vlastně to, čeho, jakoby, co říká i státní veterinární správa svým jakoby, krajským veterinářům. Jezděte na neohlášené návštěvy. Neohlašujte se dopředu, protože nám se teďka stalo. Měl se odebírat pitbull. Samozřejmě dneska jsou velké pokuty, protože psi mají být čipovaný. Takže dotyčným těmhle majitelům přišlo, že jim přijede toho a toho dne kontrola z krajské veterinární správy. Co oni udělali? Zavolali nějakému místnímu veterináři, přijeďte nám načipovat psa. Takže ten přijel, je to teď čerstvý, načipovat, naočkovat psa, to jsou, Danuška ví, velký pokuty, když není pes čipovaný a tak dále, očkovaný, to je zase porušení veterinárního zákona, protože my ty zákony, my je tady máme, ale absolutně nejsou využívaný v praxi. Takže on oočkoval, ten veterinář, v podstatě mu to bylo úplně jedno, měl vlastně, když viděl nenačipovanýho a nenaočkovanýho psa, on měl to nahlásit příslušný třeba krajský veterinární správě nebo státní veterinární správě. Nic takového neudělal. Dobře, naočkoval, načipoval. Mezitím za ty dva dny přijel tady ten inspektor příslušný krajský veterinární správy na podnět občanů, který se na to už jako nemohli dívat, tak ten přijel. A oni vlastně konkrétně tohohle pitbula odvázali od toho půlmetrového řetězu, který tam trčel prostě venku, ho odvázali ty majitelé a dali si ho domů. A tomu je to teď ta kauza běží, takže oni řekli, my ho máme doma a v podstatě přišla odpověď od tohohle inspektora, že vlastně pes je načipovaný, naočkovaný, plně socializovaný, umí na vodítku a žije převážně v domácím prostředí. Jo, a kam si ho dali domů, to by mě zajímalo, nikam do sklepa, že jo? Dali si ho tam, Eli, jenom na ty dva dny. Když pan inspektor odjel, tak ho zase přivlekli, dali na ten řetěz a nakopali prostě do ty boudy. Ten pes ani z ty boudy nevychází, to je rezignovaný pes. Když už občani uvidí, že nejsou spokojení prostě s výsledkem práce, šetření inspektorů krajské veterinární správy, tak ty mají taky svý nadřízený a to je státní veterinární správa. A ještě bych chtěla alarmovat, že když ti lidé něco vidí, že se něco děje, ať kočce, psovi, hadovi, to je jedno, někomu, prostě zvířeti, tak v každém případě v České republice dle zákona se volá krajská, ať je to, jak to je, ale volá se krajská veterinární správa. Lidé, jak nevědí, a to je zas ale kolikrát i jejich chyba, že nevědí, to by se měli třeba někde dotázat, tak oni volají policii městskou třeba, nebo volají na ten úřad úředníka, ti přijdou a zase odejdou. Tak to by mě zajímalo, jestli byste dámy mohli shrnout, když kdokoliv z diváků objeví týrání zvířátka nebo zvířátek a nebo rovnou velkochovy, čili množírny, na koho se mají obrátit, aby to bylo aspoň trochu funkční, jak mají teda postupovat? Legální. A legální. To bylo legální. Já bych jenom ano. Ještě dodala. Že byste to shrnuli, jestli to jde. Jo. Já bych jenom ještě se vrátila k tomu čipování. Ano. U nás je teda povinnost čipovat. Ale už není povinnost ten čip
registrovat, což je obrovská chyba. Když se vlastně tenhle ten zákon projednával, tak vlastně já i můj pan kolega vlastně za tohleto bojovali, aby tady vznikl centrální registr, aby vlastně byla kontrola a přehled o tom, kde jaký pes je a jak je s ním zacházeno. Hlavně to bylo myšleno kvůli množírnám a my jsme měli takovou představu, že vlastně při tom prvním očkování by se ten pes načipoval a bez čipu se nesmí pes prodat a ten čip, aby byl registrovaný. To znamená, že i tam by se potom dalo dohledat a vlastně na finančním úřadu, aby vlastně, protože ten si množáci z tohohle toho žijou a neplatí daně. No jasně, to je jako kdyby nám někdo vystavil občanský průkaz a už by nebyl registrovaný, takže vlastně svým způsobem, kdekoliv by nás chytli, tak nás nikdy nenajdou v žádný databázi. Ano, nejdou žádný databázi. Nesmysl, co udělali. Právě, a já na to upozorňuji stále a neustále a dokola a i říkám lidem, prosím vás, čipujte si psy a hlavně ho registrujte, protože se stává, že je pes ukraden a ten se našel, prostě ten čip jsem viděla, že je český a našel se v Německu. Takže mi holky z Německa volali, jestli náhodou nevím, jak se tam ten pes dostal, ale já jsem nebyla schopna dohledat. Jde to potom, ale je to strašně složitý zase přes veterináře, který ten čip dostal a použil a toho psa očipoval. Ale v tom prvoplánu je potřeba, aby ten pes byl registrovaný. Já mám taky všechny pejsky registrovaný. A kdyby se stalo, že se zaběhne a přijde, skončí třeba někde v útulku, tak mě útulek podle čipu zjistí, že je můj, zavolá mi a já si tam jedu, ale šetřím náklady jak pro ten útulek, tak i svoje náklady, protože já bych musela vlastně zaplatit za ten jeho pobyt tam. Tak když tam zůstane týden, tak prostě mě to stojí víc, než když tam bude jenom, dejme tomu já nevím, 12 nebo 24 hodin. No. Jistě. Takže na tohle bych chtěla upozornit, čipujte a hlavně si ty čipy registrujte. Je jedno kde, zatím teda centrální rejstřík není, já teda v národním rejstříku, a nebo u Pack Home, tam u těch dvou teda naše pejsky jako registrujeme a máme potom o nich přehled. Dobře, takže prosím vás, můžete pro diváky shrnout, když uvidí někde, že je týráno zvířátko nebo množírny, co mají dělat a poprosím taky, aby to bylo funkční, to znamená, aby vůbec, co mají dělat jako první? No, ono záleží na tom, nakolik je ten člověk jaksi schopen komunikovat a vědět, co teda, nebo co by chtěl, protože většinou se tohle objeví na Facebooku a ty lidi nám prostě píšou, prosím vás, tam je pes, někde v Prostějově můžete udělat tohle a tohle. Nedají adresu, nemám třeba fotky, nemám vlastně nic a teď z toho vlastně mám něco udělat a mám někoho alarmovat. A nejlépe, co ten člověk má on sám konkrétně udělat? Vyfotit, nebo udělat video, zjistit teda adresu, má každý dneska. Kde ten vlastně pejsek je, ano. Kde se vlastně tohle děje a eventuálně popsat nějakou skutečnost. Já vždycky říkám, udělejte mi popis skutečnosti, aby jsme věděli, co, kdy, jak, nač, proč, abych já mohla posoudit a eventuálně udělat třeba trestní oznámení, nebo že si by stačilo jenom podnět na krajskou veterinární správu. Mm-hmm. A co on by sám mohl konkrétně udělat, když by se nechtěl na vás obracet a říkal, já to vyřeším sám, protože prostě už se na to třeba měsíce dívám a už toho mám dost. Něco pro to udělám. Co by mohl, kam se má obrátit? Má zavolat policii a říct, tady sleduju už měsíc týrání zvířat? Tak co má udělat? I když ta policie taky ale docela platí, ono je pak humbuk v celé vesnici, že jo, a ten člověk má ostudu, že se konečně tak jako na veřejnosti ví, že nebo se to provalilo, že týrá zvířata. Dobře, takže policii říkáte ne. Já a jenom policii v krajní asi případě hned ne, protože víte co, tam je právě je to individuální, potřeba, no, pardon, individuální. Že ti do toho vstupuju, že přišel skvělý člověk na svém místě, strážník, jmenovala si z Děčína. Jo, policista. Nebo policista, ano. Městská policie, strážník. Takže to je v lidech. Tam to mělo takže smysl. Klidně, ať by volali policii, ale
musel by přijít takový člověk jako pan strážník z Těčína. Takže když vidí velké týrání, zavolat policii, nebo co má ještě udělat? Podnět na veterinu. Podnět na veterinu, ano. Jo, na nejbližšího veterináře. No, ne, lepší je prostě na příslušnou veterinární správu. Tam v tom nějakým kraji nebo okrese. Ano, každý ten kraj má svoji veterinární správu. A pokud teda jde o život zvířete, vždycky je tam krizová linka. Na tu se dá zavolat. Výborně. Ale i na tom internetu se dají třeba dohledat, kam nahlásit třeba týrání zvířat. Že třeba některé ty věci chodí přímo ke mně. Jo. A já potom třeba s těma lidma, ale je toho tolik, že já už dělat, prostě víc. Sama nezvládám. Proto říkám, že taky diváci můžou sami zasáhnout. Nejlepší by bylo, kdyby, protože my už jsme dělali asi dvakrát nebo třikrát, seminář právního minima pro ochránce. Hmm. A Milan Kautský tam vlastně školil vlastně nás, ochránce a lidi, kteří o tohleto mají zájem, aby věděli, jak mají postupovat. A on to tam prostě přesně vysvětlí, co máte, kde máte, jak máte. Je to škoda, protože jsme vlastně dělali poslední, asi před 2 rokama, poslední školení a bylo tam jenom asi 15 lidí, strašně málo. Přitom jako vždycky, hodí se to přes Facebook, internet, je lidi, 120 lidí má zájem. A potom vlastně, když se to má konat a já posílám přihlášky, tak ve finále přihlášek rozešlu 60. No a pak vlastně přijde jenom 5. Já jsem zažila případ, jedný mý známý si koupili pejska, neviděli, že je s nožírem. Prostě šlo to tak jako někde na cestě, no ale ono se to projevilo velmi brzo. To štěňátko bylo většině nemocný, jak mělo málo vápníku, protože ta fenka tam už byla vyrozená. Přesně tak. Takže se mu lámaly nohy, prostě bylo pro život nefunkční. No a oni se o to zajímali a zjistili, že to je pejsek s nožírem. A v podstatě to mohli vidět, no dobře, stalo se. No ale pak nevěděli, co teď dál, na koho se mají obrátit, aby teda nahlásili toho člověka, že vlastně týrá psy a vlastně takhle si vydělává svým způsobem, je to taky podvod, že jo? No svým způsobem. Neodevzdávání daní. To je podvod rozhodně, rozhodně podvod. Z ekonomického hlediska vlastně je to podvod, že jo? Jak se tomu říká přesně? Podvodné jednání. Podvodné jednání, protože neodvádí za to daně a vlastně všechno, co vytěží za ty pejsky, bude do vlastní kapsy. No a teď oni nevěděli, co mají dělat. No, veterinární zprávu na policii a medializovat. Od toho dneska jsou i Blestlapky. Projekt, který tady funguje 2-3 roky, nevím přesně jak dlouho. Skvělá reportérka. Ano, jo. Já se znám s Katkou Lang a i s Janou Ulrichovou a můžu říct, že jako jsou to superový holky a udělali strašně moc velkou práci. Já bych jenom dodala, jsme mluvili o tomhle tom, prosím vás, když budete chtít pejska a budete chtít štěňátko, nikdy nekupujte pejska bez kupní smlouvy. Mhm. Také ne na pumpě. Také ne někde takhle u přesně takhle to bylo, oni chtěli ušetřit peníze. Ano, ne, to se definiši dali za veterinu víc, než za psa přesně s papírama. Tak. Hele, chápu, že se někdy stane, že prostě se fenka neohlídá, že to není jako záměr. Ale stejně, každý slušný chovatel, když už se mu tohle stane, tak pejska dává s čipem, dává ho očkovanýho, aspoň teda na infekce, protože až ve 3 měsících se může píchat vzteklina, ale dá k tomu smlouvu, kde jsou jeho nacionále kupujícího, jsou tam podmínky, za jakých podmínek se ten pes prodává a jsou tam prostě podpisy, aby to byla platná smlouva. A ne, že prostě mi někdo přijede ke Kauflandu, takhle mi strčí psa, vytáhne ode mě peníze a zmizí a já zjistím, že psovi teče z nosu, teče mu z očí, páchne,
exkrementama. A ve finále... i ten, kdo ho drží v ruce, ten takzvaný majitel, ten většinou někdy také páchne. Ano, a ty lidi, byť byste si řekla, že to jsou inteligentní, že takový člověk, že to se mu nemůže stát a on jde, vezme si toho psa a pak najednou nám volá a co mám dělat? A my říkáme, paní, ale máte něco v ruce? Nemám. Co mám dělat teď? Ale tak to říkal, jako... ale jak vám můžeme pomoct, když my nevíme? To všude hlásej v televizi, upozorňuje. Oni někteří se pak dokonce i mění telefonní čísla, ano, že jo? Ano, mění telefonní výborně, čísla. Ano, přesně to dělají. No. Už se nedovoláš zpátky. No, už se nedovolá zpátky. A pak se vlastně stane, a což se stalo teda i jednomu televiznímu moderátorovi, to už je zpátky asi 4 roky, že jim prostě umřela ta čivavka. A to najednou bylo kolem toho, že to byla medializace, že jo, tak najednou se kolem toho začalo hodně mluvit a začalo se mluvit o těch množírnách, ale teď už to zase tak nějak jako upadá. Mm. Nicméně se vyplatí se obrátit na média, obzvlášť teda v tom blesku ty tlapky, že se to vyplatí. Určitě, ale holky toho mají tolik. A jak říkám, je potřeba dát adresu, jméno, adresu, telefon, nejlépe teda nějaký video nebo fotku, aby ty holky věděly a mohly posoudit, jestli teda jo nebo ne, musí z něčeho vařit. Většinou to je tak, že třeba se obrátějí i na mě a řeknou, hele, stalo se tohle, co nám přišlo, my toho ale teďko máme moc. Já říkám, dobře, já napíšu trestní oznámení, podám podnět a pošlu jim to zpátky, mezi tím už to jde teda na policii, jde to na krajskou veterinární správu a teď vlastně čekáme, co z toho vlastně bude a když víme, že tam prostě policie a veterina pojede, tak holky už se prostě seberou, vezmou kameru, že jo, a jedou tam a udělá se z toho takováhle reportáž a nebo prostě seženeme někoho, někdy to bývám já, ale většinou teda někdo z mladších, že tam vlastně jde jako volavka, jde si do té možniny proštěně, no a holky už venku čekají vlastně s kamerou, že jo, a teď se snaží, prostě oni většinou množák nepustí tu osobu dovnitř, ale se to všechno odehrává venku, ano. No a protože holky jsou prokabelovaný, že jo, a tak mají zvuk a z dálky prostě transfokátorem si najedou kamerou a všechno se natáčí. To je nejlepší. Takže takhle jsme udělali pár reportáží. To je, myslím, že úplně nejlepší. Když vás nepustí dovnitř, tak to aspoň takhle na dálku natáčet, že? A pak se to zveřejnilo, takže to bylo docela jako fajn. A upozorní se na to od této množky, prostě nekupujte štěňátka. Oni v podstatě jsou vlastně podvodníci, že neodvádějí za tu svoji činnost daně, že i to, co je žalovatelné. Nejsou že? Povinni. Stát to toleruje. Stát to toleruje. To myslíte vážně? Ano. Stát to toleruje. Když jako student půjde pracovat někam třeba do pohostinství, dostane za to, já nevím, 70 korun a neodvede z toho daň, tak už bude mít nějaký problém. A tyhle ty šmejdi vydělávají opravdu během, podle toho, jak je velký ten chov, ale oni, některý z nich mají 20, 30, 40 tisíc. Teďkon vím o jedné množce v Poděbradech, která vlastně prodává psy, Yorkshire nebo beavery na papíry, které vlastně jsou jako z Německa, to jsou takový ty jako papíry, to není vůbec pod FCI, a za 20 tisíc. A neodpadne, jo, ale já už jsem na ní podávala tenkrát trestní oznámení pro podvodné jednání. Byli 3 zájemci, kterým ona slíbila papíry, jako průkaz původu. Do dnešního dne prostě ty lidi průkaz původu nedostali. Já jsem to všechno dala dohromady, těm lidem jsme to poslali na policii a přišlo by vyrozumění, že prostě se nejedná o podvodné jednání. Tak kam to máme v okna? Takhle to posoudí policie. A když si stěžujete třeba na státní zastupitelství, tak v mnohých případech mi prostě přijde zpátky, že potvrzujou a že se vůbec nic jako nestalo, že jo? Tak máme to, když se vrátíme k velké kauze zběř, chýjce, nečinnost vedoucí pracovnice Jičín. Odboru životního prostředí. Kdy opravdu tam je doporučení na odběr, čivava na řetězu, máme i některé ty dokumenty, které může divák vidět.
tak tam vidíte, v jakém stavu labrador, tam uvidíte uvázaný u stromu řetěz takhle kolem, jí slupky z brambor. Paní úřednice prošla kolem něho a prostě čivava na řetězu, takhle odvrácená hlava, nebo jo, koukala oči jinam a všechno v pořádku. A pak vlastně teda probíhá, teda zvou si tyhle lidi na to správní řízení, ale tam nikdy žádný pokuty se ne, ani pokutu ani nikdo nikdy nedostal. Ale pak konkrétně dneska nám přišla teda zpráva právě z Jičína, kde se to teda všeobecně ví, jak to na tom životním prostředí chodí, tak nám přišla taková docela, no není to úsměvná zpráva, a že vlastně jedni majitelé dostali pokutu, tuším, že 500 korun za to, že jejich pes sousedovi nebo komu, teď nevím přesně, očurával roh. Tak to konkrétní tady to správní řízení vyhodnotilo v tom Jičíně touhletou formou, ale když tohle správní řízení v Jičíně tady má ohodnotit nebo něco udělat pro ty psy, kde tam se jedná opravdu o týrání, který je zdokumentovaný opravdu veterinární správou i blestlapkama, ale hlavně teda legálně krajskou veterinární správou, tak vlastně ne. A vždycky, když něco udělala, jo, tak jenom když se to třeba dalo do blestlapek nebo do novin, tak nechala odebrat část zvířat. A zase ty ostatní nechala. Zase krajská veterina tam přijela na kontrolu, už teda neohlášenou, tam už se pak jezdilo na neohlášenou. Zase tam našla ty zbědovaný zvířata, tak zase řekla ne. Tak zase my museli jsme zmedializovat a ona část zvířat odebrala. Teď vlastně tam je opakovaná žádost od krajské veterinární správy na odběr fenky německého ovčáka, ještě ovčák tam je. A ta dotyčná majitelka si přinesla, že jsem to tam nekontrolovatelně množí, tam umřelo strašně štěňat a dospělých psů. A tak vlastně ono jí stačilo v tom správním řízení, když si tahle majitelka tady konkrétně ty ovčandy přinesla od veterináře, který jí napsal, že fenka není březí. Tak to životnímu prostředí stačilo k tomu, aby řekla neodeberu. A ta fena tam prostě je doživotně od jejího štěněte, dneska už je asi rok nebo dva, a je tam uvězněná v hrozným koci a prostě díky nečinnosti je prostě odkázaná na to, nevím kolik bude žít let, než umře. Takže jediné, co zase funguje, jsou média. Ano. Pořádně to rozetřít po bulvárech. No, bohužel většinou to jsou bulváry, že, které fungují. Ale tak obecně. Nebo i takový, prostě medializace, tak. A nemyslím to teďkom zle s těma bulvárama, no, myslím to ne, dobře? Ne, tohle vlastně ten blesk tlapky není v podstatě, to je projekt blesku, ale tady nejde v podstatě o bulvár. Holky vlastně točí i reportáže, které potom dávají na Facebook. Já jsem za to moc ráda. Já taky. Fakt. Fakt jako hodně pejskům pomohli v podstatě, když byla ta kauza Vastlová v Plzni, tak holky u toho taky byly a ona vlastně měla nějakých 89 psů v bytě, v klecích. Prosím, 89 psů? No, to měla i vedle jiný, ale v bytě 80. A to měla vedle. Vlastně ještě na dalším svým pozemku a tam dávala... Ty člověk duševně nemocný, většinou ty lidi určitě jsou duševně musí, nemocný. Ano, musí být, protože jako je to neskutečný. A vlastně psi, který už nepotřebovala, byly vyrozený, tak je dávala do objektu, který měla někde za Plzní, Sedlec, myslím, že se to jmenuje. A tam ti pejskové... Do sudu. Je prostě ty, co buď umřeli, nebo možná já se je tam házela zaživa, nevím, ale prostě tam se našly mrtvolky upálených psů v sudu, po tom pozemku zakopaný mrtvolky pejsků a
Ona tenkrát tvrdila, že to a přijela za naší jednou dočasnou péči až tam někam do strážnice, že tam jsou, že jsou to její čivavy, že my jsme ji je odvezli. Já jsem tam vůbec nebyla, naše holky v podstatě tam taky nebyly. A když, tak potom už jenom s tou policií. To jsou nemocní lidi, to není normální člověk. Hele, strašně dlouho se tohle řešilo. Já ani nevím, jak ta kauza dopadla. Vím, že teda jsem byla v kontaktu přímo teda s policií. A to vyšetřovala, myslím, že snad kriminálka. To byla jako velká kauza. To je dobře. Jako u soudu byla a ještě se to nějak jako pokračuje. A není to bohužel ojedinělý. Vzhledem k tomu, že to denně prostě je to. Takže já nemám čas všechno úplně sledovat. Takže když už to dám policii a policie to vyšetřuje a vím, že snad tenkrát i pan doktor Plicka byl nějak s policií v kontaktu, ano, že jo, ano, a dával tam i taky nějaký důkazní materiál, tak už nemám čas tohle sledovat a zase už se věnuju těm pejskům, který potřebují tu záchranu. A takže nekonečný příběh. Dámy, vy v tom fungujete, v tom vašem poslání, ty 8 let, byly víc, 9 let a ty... Přes 10 let. Když to tak můžete srovnat, jak to bylo před 10 lety a jak je to teď? Je tady nějaký posun celkově v legislativě, v lidech, celkovým prostředí? Je tady zlepšení? Máte z toho lepší pocit než před 10 lety? No, já za sebe můžu říct, že když jsem se k tomuhle tomu dostala, tak to vlastně nebylo takhle přetřásaný denně někde na tom, takže ani nebyl takovej přehled, protože ani ty lidi se o to tak dalece nezajímali. A ta legislativa, i když byla, tak nebyla dodržovaná. Bylo to teda opravdu, já nevím, strašný. Ono se to lepší, ale je to prostě... No, ale jdete pomalu. Slepičí krokem. Jo. A to je strašně pomalu, to prostě jako není možný. Bohužel já jsem podávala i stížnost na... Ministerstvo určitě. Na ministerstvo. A z ministerstva zemědělství mi teda doposavať nepřišla žádná odpověď. Já jsem vlastně psala ohledně toho týrání na různá ministerstva, různým politikům a zatím teda jako se v tomhle tom nic moc neděje. Tenkrát vlastně, co se týče třeba, teď malinko odbočím od množíren, ale je to týrání, co se týče halal. Tak jsem psala panu tehdejšímu ministrovi Jurečkovi a ten mi na to odpověděl, že prostě dostali výjimku. Já se ptám, jak je možný, že v 21. století má vlastně duchovní záležitost přednost před ochranou zvířat, jak můžeme... V naší zemi, když naší zemi. Máme tady, jo, nežijeme teda tam. A prostě je tady je výjimka, že prostě pro muslimy je možné zabíjet halal, kdy to zvíře 5 minut, 7 minut prostě pomalu umírá, protože je mu podříznutý hrdlo. To je, myslím, nadlouho, ale to je nadlouho. Můžeme se shodnout na tom, že přece jenom situace se lepší. Za těch 10 let přece jenom je to lepší, sice pomalým krokem, ale máte z toho lepší pocit, dámy? No. Že bychom to tím uzavřeli. Lepší pocit nemám, ale mám takovou tu naději, že snad se nám podaří. A hlavně to záleží i jako na lidech, na občanech. Aby na tohle to upozorňovali, aby ty lidi se nebáli něco říct. Ale já nechci, on soused a tohle, to já říkám, pro Krista Pána, dejte mi to dohromady, já nikde nebudu hlásit, že jste mi to řekli vy, já to teda za vás napíšu, ale musíte v tom smyslu něco udělat. A ne mi tady napsat, tady byl týraný pes, já jsem ho viděla tam a tam, nevíte kde, nevíte co, máte tam jenom nějakou takovou rozmazenou fotografii, jak s tím máme pracovat. Lidi, nebojte se, nikdo vám hlavu neutrhne. Dámy, já vás nesmírně obdivuju. Děkuji vám za všechna zvířata, které jste doteď osvobodili a které ještě osvobodíte z jejich utrpného života.
a moc vám držím palce dál. Já myslím, že se s diváky budeme snažit vás dál podporovat. Určitě máte i nějaké číslo účtu, kde bychom vás mohli podporovat. Takže moc vám držíme palce. Děkujeme za toho vaše neúnavné poslání a jste báječné, obě dvě. Eli, my jsme moc rádi, že jsi nás přijala a že jsi nám dala prostor, abychom tohle mohli divákům sdělit, jaká je vlastně situace v České republice. A pokud nás budou chtít diváci podpořit, protože my budeme potřebovat peníze i na advokáty, protože to je záležitost strašně drahá, já jim říkám šmejdy. Se šmejdy soudit, souhlasím. Tak já tu s radostí nechám moje číslo účtu. Nech, prosím. Jo, děkuji. Tak. Chceš něco říct, Jelžana? No, že děkuji za prostor, vážím si toho, že jsme tady mohli být a divákům něco málo říct o ochraně zvířat. Jinak si myslím, že se spousta opravdu mění k lepšímu, ale je to pomalýma krůčkama a hlavně je to všechno o lidech. Ano, je to všechno o lidech, tak strašně moc. Tak strašně moc o lidech. Já bych jenom dodala, že pokud úředník, který má na starosti zvířata, to znamená odbor životního prostředí, ale jde také o inspektory krajských veterinárních správ, a pokud jim ta zvířata neleží na srdci a nechtějí pro ty zvířata něco dělat, nedělejte tuhle práci. Je to kontraproduktivní. Děkuju. Moc vám děkuji. Jste úžasné.